Jmenuji se Zuzka Klusová. Jsem z Karviné. Věnovala jsem se tu sociální péči, pracovala s dětmi a pomáhala lidem. Moje téma je jasné. Před 12 lety mě k aktivismu a potom i k politice přivedlo uhlí. Karviná už profit z těžby dlouho nemá. Od začátku se stavím za místní, za horníky a bojuji za spravedlivou transformaci uhelných regionů. Tak, aby to neodnesli obyčejní lidi ani drobné podniky. To mě k politice přivedlo a to mě u ní pořád drží. Nerovnosti ve vzdělání, bytová krize, životní prostředí. To jsou výzvy, kterým musíme čelit. Vůli synovi, vůli našim dětem, pro naši budoucnost. Máme odvahu a zkušenosti na všech úrovních politiky. Máme odvahu rozvíjet Evropu a přiblížit ji lidem a regionům. Jsme Piráti.